překážek, jak jsem říkal, 3. a 6. dráha. Čeští závodníci měli by být favority. Hlavně ve 3. dráze Brož Michal. No a drží s ním porovnájte. Drží se tam i Radek Fischer. No a zatím vypadá, že první překážku překázal zatáčce Porovnaj, teď nám to srovná. A zajímavé je, že do celé rovinky běhá první Fischer.